Dobré ráno. Už jste na vlastní oči viděli parní lokomotivu? Tady na nádraží v Jindřichově Hradci ji vidět můžete. Hlásíme se s dalším typem na víkend. Vedle mě historik Pavel Matlas. Dobré ráno. Dobré ráno. Tak nám představte tu krasavici, která za náma syčí. Tohle je naše nejmladší parní lokomotiva, rumunská Rešica z roku 1958. A kromě ní tady máme v provozuschopném stavu ještě další dvě. Ta nejstarší je z roku 1898. Ta lokomotiva parní není tak úplně běžná. V čem je zvláštní? No, od většiny lokomotiv parních, které známe z českých drah, nebo které jezdí po českých drahách, tato je mnohem menší a hlavně jezdí po úzké dráze. Naše koleje jsou od sebe vzdáleny pouhých 760 mm, na rozdíl od standardního rozchodu, který má 1435 mm. Kam všude se můžeme projet vaší úzkou kolejkou? Tak úzkokolejky mají jihočeské a jindřichohradecké dráhy mají dohromady bezmála 80 km. Z Jindřichova Hradce ta starší trať z roku 1897 vede do Nové Bystřice, měří asi 33 km. A druhá, která byla dokončena v roce 1906, vede až do Obrataně, s tím, že ale parní vlaky jezdívají jenom do Kamenice nad Lipou. Parní lokomotivy máte, říkali jste, tři. Čím dalším se můžeme u vás svést na úzkokolejce? No pak jsou to hlavně vlaky z 50. let, to jsou diesel elektrické lokomotivy, takzvaná T47, které tahají za sebou vozy Balm, takzvané Balmy. A teď od konce loňského roku, od října, jsme do provozu uvedli motorové vozy M27, kterým se kvůli charakteristickému vnějšímu designu nebo kulatým oknům přezdívá také ponorky nebo nautily. Jsou takové trošku sci-fi. Sci-fi ne, naopak, mají připomínat atmosféru konce 19. století, takovou tu optimistickou víru ve vědecko-technický pokrok, jaké zachytily filmy Karla Zemana 2000 mil pod mořem. Takže mají nápadně kulatá okna a podobně. Co se týká jídeláku anebo třeba cyklovozu, tak i ten u vás na úzkokolejce najdeme? Ano, součástí historických souprav máme dvě, tak každá ta souprava má jídelní nebo bufetový vůz a samozřejmě v letní sezóně je součástí vlaku i krytý vůz určený k přepravě kol pro cyklisty. Díval jsem se na Kudy z nudy a vy byste měli mít kousek od vás i muzeum. Právě v jedné naší cílové stanici v Nové Bystřici jsme loňského roku otevřeli regionální úzkokolejné muzeum. Tam se můžeme teď jet podívat. Tak míříme do muzea. My už jsme se přesunuli do Nové Bystřice, konkrétně jsme v železniční stanici. Co se tady všechno dělo? Loni jsme tady otevřeli regionální úzkokolejné muzeum, které má vlastně ukázat historii a specifika našich úzkokolejných tratí, případně nerealizované projekty, napojení na podobné úzkokolejky, které končí 11 km odtud v městě Ličau v Rakousku. Tady za námi je, co můžu takhle vytáhnout, jednu tu jízdenku? To je původní lepenková jízdenka, té skříni se říká karnion a v tomhletom zařízení kompostéru se takhle třeba v období první republiky označila ta jízdenka a pak už cestující se mohl vydat na cestu. Tyhle papírové jízdenky, ty už se jen tak lehce sehnat nedají. Nedají, Jindřichohradské místní dráhy jsou jedinou firmou, která vlastní stroje, které je umí vyrábět. Ročně vyrobíme 250 000 kusů těchto jízdenek, ať už jako jízdenek, nebo se speciálním originálním potiskem, jako vstupenky, vizitky, pozvánky a podobně. A kromě jízdenek u vás v muzeu můžeme vidět co? Ve vedlejší budově, takzvané výtopny, kde se zbrojily lokomotivy před jízdou směrem na Jindřichův Hradec, máme další část expozice věnované právě drážním vozidlům, případně je tam takzvaný werkstatt dílna, kde se mohly ty porouchané stroje opravovat. Kdy sem k vám můžeme přijít? Vlastně od teď každý víkend, kdy jezdí parní vlaky do prázdnin jenom o víkendech a po dobu prázdnin letních každý den sem jezdí parní vlak. Budeme rádi, když sem přijedete, máme otevřeno muzeum každý den od 9 do 6 hodin odpoledne. Děkuju, tolik další tip na víkend. Loučíme se z Nové Bystřice a předáváme slovo k vám do pražského studia Snídaně s Novou. Dobré ráno. Tipy na víkend vznikly za podpory agentury Czech Tourism a portálu kudyznudy.cz.